Przysnie w czas. Ano, mamy uwagę w dnešní program, ale mam pocit, że se na vše zapomniał. Takže... No zkrátka, tohle je můj Drážka a to je zase moje milá sestřička. A během dnešního večera uvidíte, uslyšíte písničky z pohádek a muzikálu, uvidíte děti tancovat a počkej, já bych to nehlásil všechno předem. A hlavně se bude snažit, abychom toho dnes moc nepopletli. Jako první se vám představím já. To teda bude zábavat. Zaspívám písničku, když se na čančan. Pozor, pánové, za chvíli pochopím.